Jestliže se cítíš sám, rád si s tebou pokecám, rád si s tebou někde sednu, mám ovšem podmínku jednu, můžem řešit počasí, můžeš postěžovat si, můžeme se spolu smát, na pravidlo však musíš dbát. A to zní: nešahej na mě, nešahej na mě, dej ty svý pracky pryč. Nešahej na mě, nešahej na mě, to je k mému štěstí klíč. Nelez mi do mojí osobní zóny, nech si svý bacily. Nešahej na mě teď ani za chvíli. Prosím, nevíte, proč se na mě tak lepíte? Vždyť je zde daná jasná řada, proč funíte mi na záda? Já vím, že má vůně bývá, že nám často přitažlivá, z vás jde ovšem hrozný smrad, tak prosím vás o krůček vzad nebo dva. Nešahej na mě, nešahej na mě, dej ty svý pracky pryč. Nešahej na mě, to je k mému štěstí klíč. Nelez mi do mojí osobní zóny, nech si svý bacily. Nešahej na mě teď ani za chvíli. Na mě v jednom kuse pořád někdo chmatá. Nešahej na mě, dej ty svý pracky pryč. Nešahej na mě, to je k mému štěstí klíč. Nelez mi do mojí osobní zóny, nech si svý bacily. Nešahej na mě teď ani za chvíli. Nešahej na mě, dej ty svý pracky pryč někam. Nešahej na mě, to je k mému štěstí klíč, čekám. Nelez mi do mojí osobní zóny, nech si svý bacily. Prosím, nešahej na mě, jinak jsme skončili. Ahoj děti. V dnešním dílu si opět opakujeme, co jsme se už naučili. Ale tak, že to budete říkat vy. Já jsem tady zase já. A děti, protože stále ještě platí mimořádné opatření, jeťák. Dneska jste se sešli v hojném počtu a já si vás vyzkouším. Takže, vememe to rychle. Jak se stát rybářem, Honzo? Musíme si udělat rybářské zkoušky. Ano. Na základě toho, že úspěšně uděláme rybářské zkoušky, test, si můžeme dojít pro rybářský lístek. Správně. Potom se musíme stát členem Českého rybářského svazu. Nebo Moravského, správně. A nakonec nám vydají povolenku a pak už můžeme na ryby. Výborně, takže to víme, dávali jsme pozor. Takže si hned opakujeme, co je povinná výbava. Za prvé. Peán. Ano, dobře, já myslel papíry, ale dobře. Peán, za druhý. Metr. A za třetí. Podběrák. Velmi správně. A ještě sebou musíme mít platnou povolenku, platný státní rybářský lístek a, to jsme si říkali, to přece už umíme děti, to by měly být všechny ruce nahoře. Dobře, pokud jsme dospělí, tak si nás kontrolujou, takže se budeme mít něco, kde je fotka, občanka, řidičák, to je jedno. Pokud jsme dítě, tak v legitimaci máme fotografii vlepenou, aby jsme poznali, že jsem to já a že jsou to moje papíry. Takže to jsme si řekli výborně další věc. A učili jsme se rybolovný způsoby a to je, Honzo? Položená, plavaná, přívlač, lov na umělou mušku, muškaření a čeřinkování. Velmi správně, je vidět, děti, že jste dávali pozor. A minule jsme se učili novou látku a to je, co udělat jako první, když přijdeme k vodě? Uklidit. Velmi správně, jako druhý? Zapsat. Zapsat co? Zapsat revír. A to je všechno?
No, asi jo. Ne, ne, ne. Datum a číslo revíru. Protože tím, že ho zapíšu, se podívám, co se na něm smí a nesmí. Správně. Tak. A učili jsme se ještě, kolik si smím přisvojit v daném revíru, v tomto případě mimo obstruhujem, kilo ryb za den. A to je? 7,5 kilo. Je vidět, že si dopřáváš. Ne, je to 7 kilo. A učili jsme se teda ušlechtilý ryby a to jsou? Kapr. Správně. Štika. Správně. Sumec. Správně. Candá. Správně. Bolem. Velmi správně, děti, vydáváte pozor, to je bomba. Takže to všechno jsme si řekli a je vidět, že přece jenom to opakování je k něčemu dobrý, protože takhle to přesně je. A dneska se naučíme další 3 důležité věci. Za prvé, denní doby lovu, tedy od kdy do kdy smím chytat, protože samozřejmě musíme se řídit nějakým zákonem a rybářským řádem. Takže tento rok je to úplně jednoduchý. Duben, květen, červen, červenec, srpen a září se chytá od 4 do půlnoci. Opakujte to. Od 4 hodin od rána do půlnoci. Správně. To znamená, co se stane, když budu chytat v 1 hodinu v noci? Seberou mě papíry. Správně, jsem pytlák a to se bohužel stává. Takže na to pozor. A pokračujeme dál. Říjen, listopad, prosinec, leden, únor a březen se chytá od 5 do 10. Je dobrý, že jsou jenom 2 časy, protože dřív to bylo, že každý měsíc jinak. Teď si to jednoduše pamatujeme. Ale samozřejmě děti, já nechci, abyste se to biflovali. Vemete si zase rybářský řád, nalistujete a tam je to napsané. Takže to jsme se naučili. První věc a druhá. Naučíme se, jak se zapisuje. A teď chytnu rybu a co uděláme jako první? Zabít. Koukám, že ti dával tatínek málo na prdelku. Já to beru, ano, ryba je brána, jako kapr je potrava, je to krásný, ale zabít, to nevím. Zaprvé se musíme přesvědčit, jestli v tom daném revíru ta ryba náhodou není chráněná, nebo nemá míru, nebo třeba jestli se vůbec smí vzít. To je důležitá věc. Takže co uděláme jako první, když tu rybu chytneme? Změříme. Tak, když to jsem chtěl slyšet. Tak, čili musíme mít míru, to jsme si řekli, proto vemu metr a změřím ji ve chvíli, kdy chytnu třeba kapra a vím, že má míru 42 cm. To jsme si taky říkali, tak napíšu co do papíru. Existuje povolenka k lovu ryb, evidence a napíšu datum revír a 1 kus kapra a dál? Míru. Tak, takže míra je co? 42 cm. A teď jsme si minule taky říkali, co zapíšu jako druhý? Váhu. Správně. A jak na ní přijdu, když nemám váhu sebou? V knížce najdeme v zadní části tabulku a tak. Tam je převod mezi tak. Tou mírou, kolik měří ta ryba a váhou. Správně. Čili najdu si tabulku vzadu, to není problém, a tam je napsáno, že třeba kapr 42 cm, váží plácnu kilo 20. Takže zápis přesně činí, je napsáno. Datum revír, to už máme. Kus kapra 1, 42 cm, 1,2 kg. V té chvíli nesmazatelným způsobem, to je velice důležité, aby se to nesmazali, aby se to nezapsali tuškou a nevygumovali, to se nesmí. V té chvíli je jasný, že jsem si tu rybu nechal. Jirko, a můžu si tu váhu napsat doma? Ne, když ne, to ne. Mám napsanou míru už? Ne. Zákon říká, že ryba daná do vezírku je brána jako ponechaná a ve chvíli, kdy chytnu ušlechtilou rybu, kterou jsme si jmenovali, musím zapsat váhu i míru. Pokud tohle nedodržím, tak přijde pan porybnej a sebere mi papíry. Takže nemůžu dopsat doma. To je důležitá věc. Tak, takže tohle si ještě zopakujem. Já vím, že to bohužel, hele, jezdím autem, a taky musím zastavit na červenou a nikdo se neptá, proč. Prostě je červená a zastavím. Tady je daný, říká se tomu rybářský řád a ten rybářský řád se musí dodržet. Takže když tam někdo napíše, že musím zapsat míru a váhu, tak ji prostě zapíšu. No a když nechytím žádnou rybu? To je druhá věc. Já nemusím žádnou rybu chytat.
Já chytám pro svoje pobavení, protože já taky ryby nejím, takže já ji vemu, bez zbytečné manipulace, abych s ní nikde netáhl po břehu, ji vyprostím háček, to znamená obuskem, kleštičkama nebo peánkem, ji vyndám a pustím. Ve chvíli, když se s ní chci vyfotit, proto jsem říkal, že podporuju podložky, to je důležitý, poleju podložku vodou, protože položit v nějakém vedru kapra na rozpálenou podložku, to je jako když ho dáte rovnou na pánvičku. Takže vemu kýbl s vodou, poleju, položím kapra, vemu metr, přiložím, udělám cvak, cvak a šupním zpátky do vody. Pokud ho samozřejmě nechci ke konzumaci. Pokud si ho chci nechat, je to jasný, to jsme si řekli. Můžu, mám dvě možnosti. Zapíšu, šupním do vezírku, šupním do vody. A nebo můžu tu rybu vzít a zabít. Samozřejmě ji nesmím trápit. Někde v tom řádě je napsáno, že jakým šetrným způsobem, to znamená omráčím ji tupým předmětem ránou do hlavy a proříznu ji z křele. V té chvíli se ta ryba netrápí, ovšem je to podle mě blbost, protože když chci chytat dalších 5 hodin a nechat si rybu, tak to ji rovnou asi můžu vyhodit v tom vedru. Já osobně ryby nejím, já si dám na Vánoce jednoho kapra, ale doporučuju ty ryby pouštět, protože ryba je kámoš a ne žrádlo. Tak. No a co mám teda napsat do té povolenky, když nic nechytím? Mám tam napsat, nic jsem nechytil? To jsem k tomu se chtěl taky dostat, ale bomba je, že jste se zeptali děti. Ve chvíli, kdy skončím denní lov, a je jedno, jestli je to ráno, odpoledne, večer, ve chvíli, kdy se zvedám a jdu od vody, tak vemu a vodorovnou čárou proškrtnu. To znamená, že jsem nedosáhl žádného úlovku. A i kdybych přerušil, kdyby třeba ráno jsme s tátou na Sázavě, já si nahodím, chytám 3 hodiny a v tom mě máma volá, pojď na oběd. Já se seberu, proškrtnu a jdu se najíst. A pak mi táta řekne, jedeme na jiný revír. A já musím zapsat znova datum a jiný číslo revíru. Můžu pokračovat, protože jsem nedosáhl zákonem stanovených 7 kilo ryb, takže já můžu chytat dál. Ale nesmím nechat volný řádek a rybářský řád říká, že to proškrtnutí musí být maximálně do začátku dalšího lovu. To znamená, že já klidně odejdu domů, když nezapíšu, teda když neproškrtnu, ale než přijdu a chytám druhý den, musím proškrtnout. Protože i to je přestupek. Jasný? Jasný. Tak, to je dobře. A ještě poslední věc, kterou jsem vám dneska chtěl říct. Rybářským řádem je stanoveno, že pokud chytám na plavanou nebo položenou, tak mezi náma musí být minimálně 3 metry, pokud se nedomluvíme jinak. To znamená, že jdeme s kamarádem někam k vodě a on řekne, hele, aby jsme na sebe neřvali a chcem si povídat, budeme chytat plavačku, tak si sedneme vedle sebe. Ale jiný rybář to musí ctít a sednout si maximálně 3 metry, nesmí blíž, pokud se nedomluvíme. A to platí při plavané a položené. V přívlači a mouše je ta vzdálenost 20 metrů, protože tady je jasný, že pokud třeba chytá mouchu, tak kolem mě lítá šňůra. Pokud vláčím, tak je to taky 20 metrů. Takže to je zase stanovený. To znamená, že když já vláčím, tak nemůže přijít dědeček a říct, ale asi sem jdu sednout. Protože buď já bych ho chytil voblerem, anebo ho mě trefil volůvkem. To není dobrý. To říká rybářský řád. Jirko, ale když tam mám věci a dám si podběrák a prut a odložím si ho, tak třeba má 4 metry podběrák nebo 4 metry prut a máme sedět 3 metry od sebe, no tak tomu dám stejně do hlavy. To je pravda. Tohle je jenom doporučený. To znamená, že když ten rybář je rozumný a vidí, že mám 5-metrový podběrák a chytám třeba 7 bolognézu, tak si vedle mě nesedne, protože je jasný, že kdybych zdolával rybu na 7 a táhl do strany, takže bych ho asi praštil. Většinou to je vždycky na domluvě mezi těma rybářema a proto já osobně se snažím chodit tam, kde moc rybáři nejsou. Bohužel, pokud ten rybář si sedne vedle, tak mu to zákon umožňuje. Je to samozřejmě proti srsti i proti všemu normálně myslícímu, ale když bude chtít, tak si ty 3 metry ode mě sedne, prostě bohužel. Ale většinou to je na domluvě a dá se s tím rybářem domluvit. Řeknu mu, hele, nezlob se, já jsem si tady nakrmil a mám 7 a vidí, že zdolávám ryby a na ten spláveček chytám 12 vlasec, tak asi kapříka, který má 50. Ale zase na druhé straně potom asi, myslím si, že když on má na hozínu a já ho třikrát tím kapříkem přejedu, tak, no, ale říkám, je to o domluvě. Tak, takže to jsme si řekli další 3 nové věci a já to raději zopakuju. Takže denní doby, Honzo, máme duben, takže smím chytat od kolika do kolika? Od 4 do půlnoci. Správně, a to je půl roku, to znamená duben, květen, červen, červenec, srpen a září. A teď je říjen a smím chytat od
se dobře pamatuje. Od 5 do 10. A to je září, říjen, listopad, prosinec, leden, únor. Co jsem řekl blbě? to mi nevyšlo. Ne. Říjen, musíme začít. Říjen, listopad, prosinec, leden, únor, březen. Protože duben už je půl roku a půl roku, což je jednoduchý. To je první, co jsme se naučili. Druhý, že když chytneme rybu, tak ji nedáme hned po palici, ale buď bez zbytečné manipulace a velmi šetrně, jak říká dokonce i rybářský řád, že s rybou musíme zacházet šetrně, protože to je naše kamarádka, tak se pokud možno, pokud je to možný, vemu obůstek, peán nebo klíčky, chytnu háček a ve vodě ji vypnu. Pokud si ji chci vyfotit, buď ji dám do kýble s vodou, nebo vemu podložku, poleju podložku, v žádném případě ji netahám po trávě, po písku, po bahně, to té rybě nedělá dobře. To je druhá věc a ve chvíli, kdy si ji chci nechat, změřím ji od začátku na konec, zapíšu míru a váhu, na to nesmím zapomenout. A poslední, co jsme si řekli, je vzdálenost mezi sebou. Připlavané a položené jsou to 3 metry, to je doporučená vzdálenost. Samozřejmě s kamarádama se můžu domluvit a můžeme sedět blíž. Při přívlači a mouše to je 20 metrů. Tak a ještě jednu věc jsem vám chtěl dneska říct a to je nový druhy ryb. A jelikož známe dravý ryby a to si vás vyzkouším a to jsou štika. Já si takhle vemu obrázek a vždycky ukážu štika. Hal. Sumec. Ano. Sumec. Dál. Sandát. Sandát. Dál. Bolen. Bolen. A co nám tam chybí jako poslední? Okoun. Pruhovaný barbar. Krásná ryba, ale když mi málem spadla. A takhle vypadá okoun. To jsou ryby, kterým se říká dravci. Říká se jim draví, protože kromě jiného se živí převážně rybičkama. Proto se říká dravci. Ale my máme ještě skupinu ryb, který se říká jedním slovem salmonidé, z latinského salmo. A tam známe 3 zástupce, ale navazuje se na ně další spousta ryb. Já jim říkám taky dravé, protože sice převážně žerou mouchy, pupy a všechno, co se sedne na hladinu nebo líhne, ale dají se chytit i na rybičku. A tam je hlavní zástupce ryba, která se jmenuje, děti? Pstruh. Ano, ale on má ještě nějaký název. Těch pstruhů známe mnoho. Toto je? Obecný. Tak, říká se mu pstruh. Obecný, forma potoční. Poznáte ho úplně jednoduše. Krásný tečky. Samozřejmě každý pstruh se vybarvuje podle prostředí, kde žije. Čím víc je ta voda světlá, on se dobarvuje. To znamená, že má červený a černý tečky a podle toho okamžitě poznáte. Toto říká se mu lidově obecňák. Je to nádherná ryba. Další ryba, já jsem si ji takhle vzal, je taky pstruh, ale jaký? Duhovej. Správně. A poznáme ho podle čeho? Postranní čáry. Tak, která úplně svítí barvama a zase, on se vybarvuje, může mít strašně spoustu forem, protože se může skřídit s mořským pstruhem, s jezerním a tak dále. Ale nejčastěji se mu říká duhák, díky té krásně duhový postranní čáře, jak jste řekli správně. Další ryba, která je... Děti? Losos? Ne. Není to naše původní ryba, jmenuje se siven a další slovo je americký, takže je jasný, že přišel odkaď? Z Ameriky. Já jsem říkal, že řeknete z Ruska. Ano, protože se jmenuje siven americký, takže nám nepřišel z Ruska, ale z Ameriky. Poznáte ho podle bílých ploutví dole a ten, když plave mezi v nějakým pstruhovým revíru nebo v rybníku, který má pstruhový režim, tak přesně on se prozadí těma ploutvama. Ty bílý ploutvičky, dole to bílý, podle toho jednoznačně toho sivena poznáte. Siven americký. Těch sivenů může být mnoho a mnoho a mnoho. Já znám třeba alpskýho a tak dále, ale u nás nejčastěji se pěstuje nebo chová? Chová. Ano, chová tento druh. Tak a teď mezi ty další druhy je ryba, která se jmenuje? Hlavatka obecná. Správně. A nebo taky podunajská, a nebo, a zase jich známe. A teď, tady u této ryby bych řekl, pozor, mnoho a mnoho lidí chytne malou hlavatku a zamění ji za pstruha a řekne,
Oni jsou si hodně podobní. Já jsem chytil pstruha, nebo dokonce tam napíše plotici a tak. Pozor na to, má míru a na většině revíru je hájena. Pozor na to. A dokonce na ní je speciální povolení, že třeba já nevím, na určitých revířech smí chytat jenom třeba jeden měsíc, určitýma nástrahama a tak dále. Takže abyste si ji nespletli, tady ji vidíte, hlavatku. Tak a ještě máme další formu ryb, který se jmenuje, to je to, co jsi řekl? Losos. Ano, toto je losos obecný a lososů je zase strašně spoustu. Ale já jim říkám drafty, protože tohle všechno žere rybičky. Pak tady máme jednoho, který sice na rybičku se možná dá tak chytit na malou, ale většinou se živí mouchama a vývojem stádiem a jmenuje se? Nevím. No podle tohohle kormidla si ho nikde nespleteme. Je to? To je ten lipan. Správně. Správně je lipan podhorní. Nádherná ryba a už někdy kolem 45 cm už je to dědeček trofejní, protože to je krátkověká ryba, ta se nedožívá moc. Ale tohle kormidlo, vemte si, že ji chytíte a měli byste ji zabít. Už jenom to kormidlo je nádherný. Krásná ryba. No, ale taky mezi tyhle, jak říkáme, dravce, můžeme dát klidně. Má jeden fousek a je to jediná naše treskovitá ryba a jmenuje se? Mník. A podle toho, co má dole, má přívlastek? Jednovousí. Právně, mník jednovousí. A to je další ryba, která sice veme žížalu, ale i rybičku a všechno, to je taky taková potvora. A poslední, to u těch jsme se už bavili, to je naše hadovitá jediná ryba a jmenuje se? Úhoř. Ano, úhoř. A to je další, že chytne. Vy ji chytnete na červa, na žížalu, na těsto, na kolínko, ale i na rybičku. Proto vám ji dneska představuju mezi dravejma rybama. Takže jsme se naučili další ryby. Já doufám, že jsme vám v tom neudělali moc guláš. Příště si řekneme rozdíl mezi některýma rybama a naučíme se zase něco nového. Takže na závěr bych vám chtěl poděkovat za obrázky. Opravdu moc děkujeme, protože jsou moc hezký. Takže zase pode mnou běží adresa, kam to poslat. Řeknete tatínkovi nebo mamince, nakreslíte nám obrázek ryby, uděláte cvak, pošlete a my, jak jste si všimli, cpeme do článku a pod tím vidíte, stačí nám, když tam napíšete úplně jednoduše Honzík z Prahy, 7 let a my to vystavíme. Bohužel stále situace je taková, že my nevíme termín závodů. Takže my vám slibujeme, že závod, který měl koncem dubna proběhnout, o něj nepřijdete, ale nebude koncem dubna, ale až se to tady všechno uklidní. Takže děti, mějte se hezky. Ahoj, Petru zdar. A nezapomeňte, že minule už jsem vám to říkal, že Svaz vydal nádherný edice Naše ryby, rostliny a živočichové. To je věc pro ty děti něco jako Pexeso, protože jsou tam karty. Na kartě je obrázek, otočí si to, tam je, jak se ryba jmenuje, nebo zvířátko, nebo rostlinka, kde roste, základní věci. A všechno se to dá na Českém rybářském svazu koupit. Pro nás, já jsem tu rybu měl vzduchu nohama, tak to nevadí, otočíme. Pro nás, pro vedoucí, to je vynikající pomůcka. A já si myslím, když teďko jste s těma dětma doma, tak si myslím, že jim to asi pomůže. Takže klidně si to můžete i objednat. Dobrý? No, to je pro dnešek všechno, takže ahoj. Děti se rozloučili. Tak děti, a teďko, kdo tady nemá tatínka a maminku, já. Tak já vás převedu přes silnici. Je, hurá! A půjdete opatrně domů a maminka mi pošle SMSku, že jste v pořádku došli. Jirko, koupíš nám zmrzlinu? Koupím vám zmrzlinu. Ano. Vemem pytlík bombonku a pojem do parku. Hurá! Ne, děti, já bych nejradši s váma ušel k vodě, ale nesmíme se shromažďovat a nevím, jak bych to udělal, jak bychom stáli 20 metrů od sebe, když byste mi šuchli do vody, jak bych pro vás skočil, to nevím teda. No, musel bych mít někoho, kdo umí rychle kraula. No, hlavně bude muset ještě chvilku počkat, nedá se nic dělat. No, já vím, no. Pak to doženem. Tak. Tak jo. Máš další díl. A je to všechno. Jo.
Jestliže se cítíš sám, rád si s tebou pokecám, rád si s tebou někde sednu, mám ovšem podmínku jednu, můžem řešit počasí, můžeš postěžovat si, můžeme se spolu smát, na pravidlo však musíš dbát. A to zní: nešahej na mě, nešahej na mě, dej ty svý pracky pryč. Nešahej na mě, nešahej na mě, to je k mému štěstí klíč. Nelez mi do mojí osobní zóny, nech si svý bacily. Nešahej na mě teď ani za chvíli. Prosím, nevíte, proč se na mě tak lepíte? Vždyť je zde daná jasná řada, proč funíte mi na záda? Já vím, že má vůně bývá, že nám často přitažlivá. Z vás jde ovšem hrozný smrad, tak prosím vás o krůček vzad nebo dva. Nešahej na mě, nešahej na mě, dej ty svý pracky pryč. Nešahej na mě, nešahej na mě, to je k mému štěstí klíč. Nelez mi do mojí osobní zóny, nech si svý bacily. Nešahej na mě teď ani za chvíli. Na mě v jednom kuse pořád někdo chmatá. Nešahej na mě, nešahej na mě, dej ty svý pracky pryč. Nešahej na mě, nešahej na mě, to je k mému štěstí klíč. Nelez mi do mojí osobní zóny, nech si svý bacily. Nešahej na mě teď ani za chvíli. Nešahej na mě, nešahej na mě, dej ty svý pracky pryč někam. Nešahej na mě, nešahej na mě, to je k mému štěstí klíč, čekám. Nelez mi do mojí osobní zóny, nech si svý bacily. Prosím, nešahej na mě, jinak jsme skončili.